Linka bezpečí pomáhá dětem, které se ocitly v krizových situacích už 20 let. Operátoři na telefonním čísle 116 111 řeší často těžké životní osudy dětí a dospívajících. Linka bezpečí je taková linka důvěry pro děti a studenty do 26 let. A děti se na nás obrací v krizových situacích, kdy si nevědí rady, ale taky s běžnými problémy. A úplně nejčastěji nám děti volají kvůli vztahům, jestli v rodině, ve škole, s vrstevníkama, nebo problémy s láskou jsou taky častým tématem. A samozřejmě dále řešíme osobní témata dětí, co můžou být různé pocity nejistoty, úzkosti nebo strachy. A zabýváme se taky problematikou bezpečného internetu a problémami ve škole. Na linku bezpečí se v roce 2013 dovolalo každé třetí dítě. Linka se ale nyní potýká s nedostatkem prostředků a zakládá finanční sbírku. Od roku 2014 dochází k mírnému omezení kapacity a ta dovolatelnost klesá na zhruba 20 až 25 %, což určitě nechceme, aby byla dlouhodobá dovolatelnost. Linka bezpečí ve 20. roce své existence není úplně v bezpečí a chceme dělat všechno pro to, abychom dovolatelnost mohli vrátit zpátky alespoň na to každé třetí, případně každé druhé dítě, které potřebuje naši pomoc. Finanční pomoc veřejnosti je pro existenci linky velmi důležitá. Její provoz totiž nefinancují pouze státní dotace, ale především dary od občanů a společností.